Dobrý den, vážení diváci, dovolte, abych vám představila mého dnešního hosta, paní Janu Boleslavskou, lékařku ORL. Dobrý den, vítejte u nás. Dobrý den, děkuji za pozvání. Paní doktorko, můžete nám říci, jaké zdravotní potíže pod váš obor spadají, v čem nejvíce, nejčastěji pomáháte lidem? Tak jak jste sama už řekla, tak jsem lékařka ORL, to znamená, zabývám se problematikou otorinolaryngologie, to znamená, léčím pacienty s potížemi v oblasti uší, nosu a krku. Asi takovým nejčastějším problémem je rýma, což sice není nemoc, ale všichni víme, že dokáže pěkně potrápit, navíc může mít i nějaké důsledky. Tak pojďme si říct, co vůbec rýma je, jak vzniká. Rýma je zánět nosní sliznice. V současné době spíše používáme termín rinosinusitida, neboť se zjistilo, že když probíhá nejenom ten zánět té nosní sliznice, tak probíhá ten zánět i ve vedlejších nosních dutinách, protože sliznice v nose i ve vedlejších nosních dutinách je stejná. Rinosinusitidy, takové to základní rozdělení, rozlišujeme na infekční a neinfekční. Mezi ty infekční, s tím se setkal v životě každý, několikrát do roka má každý člověk rýmu. Nejčastěji ta rýma bývá virového původu. Samozřejmě někdy ta rýma virového původu se může změnit bakteriální. Může na to nasednout bakteriální infekce a ta rýma může změnit svůj charakter, tak jak všichni známe, od takové té klasické průhledné při běžném nachlazení po týdnu nebo po několika dnech se změní ta sekrece z toho nosu takovou žlutou až zelenou. Takže pokud už ta rýma opravdu má zelenou barvu, tak se jedná o bakteriální infekci? Přesně tak. Znamená to, že na tu klasickou virovou infekci nasedla bakterie, která způsobila tady tohleto zabarvení hlenu. Pojďme si říct, jak tedy rýmě předejít, protože všichni to známe, hlavně maminky, dětí, někdo má rýmu pořád dokola, tak co pro to můžeme udělat, aby ta rýma nevznikla? Dívejte, je to takové hrozně složité. Hlavně u malých dětí, pokud jsou třeba v kolektivu, tak ta prevence, dá se říct, že skoro vůbec jakoby žádná, jako pořádná není, protože dítě půjde do školky, tam někdo smrká, okamžitě to vaše dítě má a můžete dělat, co chcete. Umývat si ruce, používat přesně jednorázové kapesničky, nic nepomáhá. Nepomáhá nic, protože u těch malých dětí je to strašně složité, kor v těch školkách. Ale samozřejmě, tak jak jste sama říkala, umývání rukou, kapesničky, vyhazovat to, po každém vysmrkání umýt ruce, jo, zabránit kapenkové infekci, to znamená, když vidíte, že má někdo rýmu, jo, omezit trošičku jakoby kontakt s ním, jo, nepoužívat třeba společné nádobí, jo, nepopíjet z hrníčku, jo, dávat si pozor, když ten dotyčný třeba kýchá, jo, nebo i samotné, když máte rýmu, i vy, abyste nerozšířili dál tu infekci, to znamená při tom kýchání, při smrkání, jo, myslet na ty ostatní, aby se ta infekce nerozšířila dále. Teď jsem si ještě vzpomněla na svou babičku, která mi radila, že když už teda smrkat, tak do vody, aby se ty bacily nedostaly ven, co je na tom pravdy? No, je to trošku takové obtížné, protože většinou ta rýma je a voda není, že jo? To znamená, jako většinou máte při ruce ty papírové kapesníčky nebo nějaký jiný kapesník, ale... No a některé maminky to tady řeší tak, že ty děti izolují a třeba právě kvůli těmto nemocem děti do školky nedávají. Jaký je váš na to názor? Protože potom ty problémy přece mohou nastat ve škole v první třídě. Co se týče absence, tak to je pak asi ještě horší než v té školce. Asi není úplně dobře, když maminky při sebe menším infektu dítě dají mimo kolektiv, aby to dítě, nebo jo, když ví, je v kolektivu nějaké onemocnění, aby ta maminka ve snaze, aby její dítě neonemocnělo, aby to dítě tam nedala. Je dobré, když to dítě se do nějakého určitého věku, dá se říct, promoří těmi bakteriemi, těmi viry a prodělá nějaké takovéto onemocnění, aby se prostě přece jenom nastartoval ten imunitní systém a aby to dítě získalo nějakou takovou přirozenou obranyschopnost. Když k vám tady přijde maminka, stěžuje si na to, že dítko je pořád nemocné, všichni to známe, tak co maminkám radíte? Například dávat dítko do školky jenom třikrát v týdnu, pomáhá to nebo... Zase hrozně to záleží na tom dítěti, jak ta jeho obranyschopnost je silná. Některé děti ve školkách jsou v pohodě, některé děti, tak jak říkáte vy, jsou pořád nemocné. To znamená, můžou se maminkám doporučit takové ty klasické věci, vitamíny, doporučují se různá imunomodulance, a to znamená i léky, které třeba můžou posílit trošku imunitu. A samozřejmě, pokud to dítě teda je nemocné, tak ho
pokud už je ta nemoc taková jakoby nějaká rozjetější, jak se říká, tak to dítě asi raději nechat doma a nechat ho doma jakoby doléčit. Ať se ta infekce v tom kolektivu potom nešíří dál. A je to asi rozhodně lepší, než to dítko pak zatěžovat antibiotiky. Přesně tak. Pojďme se ještě vrátit k těm rýmám. Jaké typy rým rozlišujete? Slyšela jsem, že se může jednat i o chronickou rýmu či alergickou. Tak zajímá mě, jak já poznám, kdy se jedná o tu virovou rýmu či alergickou nebo chronickou. Takové to základní rozdělení je infekční a neinfekční. Do těch infekčních rým spadají ty rýmy takové ty klasické. To znamená, tak jak jsem říkala, virová, bakteriální, potom rozlišujeme ještě mykotickou, to znamená rýmu, která je způsobena houbami, plísněmi, ale ta není až tak naštěstí častá, většinou u pacientů, kteří mají sníženou obranyschopnost. To znamená, nejčastější skupinou těch infekčních rým jsou takové virové. To znamená, to onemocnění asi každý zná. Začne najednou, začne takovým šimráním v nose, bolest hlavy, otokem sliznic a potom se projeví právě sekrece z toho nosu. Ta za začátku je taková průhledná, ten člověk je většinou takový jako cítí, že se něco v té hlavě děje, že ten nos je ucpaný, kýchání může být. Jo, to znamená, tady tohle je taková ta klasická virová rýma, která, nebo ta infekční rýma, která buď potom přejde do té bakteriální, to znamená, že ten sekret se změní, že už to není takový ten průhledný, ale změní se v takový žlutý až žlutozelený a většinou ta rýma do toho týdne, 10 dnů odezní. Klasická rýma. Přesně tak. Mhm. Mezi ty neinfekční rýmy často patří právě alergické rýmy. Jo, to je velká skupina pacientů, který má problém s alergickou rýmou. Ta alergická rýma typicky buď je sezónní, anebo je celoroční. Ta sezónní alergická rýma klasicky. Na jaře začnou kvést stromy, pacienti ucpaný nos, vodnatá sekrece z nosu, kýchají, slzení očí. Po určitém, nevím, začnou kvést třeba břízy, odkvetou břízy, ty pacienti se třeba zlepší. Celoroční rýma, tady tyhle ty problémy jsou celoroční, nezávisle na tom, jestli něco kvete, nekvete, může být alergie na roztoče, může být alergie na prach, jo? To znamená, je toho spoustu, na co ti pacienti mohou být alergičtí a může se to projevovat právě tady těmito projevy. To znamená ucpaný nos, sekrece z nosu, ta sekrece ale zase spíš podle toho charakteru, jo? Protože ona při té alergické rýmě je taková průhledná. Vodnatá. Ale samozřejmě může se stát, že i pacient s alergickou rýmou může mít několikrát do roka klasickou infekční rýmu. To znamená, potom se změní ten charakter toho sekretu. A ještě ta chronická rýma? Jde o tu délku toho trvání té rýmy. Podle současných doporučení akutní rýma není týden, ale jsou to 3 měsíce. A co trvá déle než 3 měsíce, tak se bere jako chronická rýma. Teď si pojďme říct způsoby léčby. U té alergické rýmy se asi podávají léky, jinak to asi nepůjde. Víte co, jsou dobrá i taková jako režimová opatření. To znamená, pokud ten pacient ví, že je alergický na určitý typ stromu, nebo já nevím, to znamená vyvarovat se tomu alergenu, pokud to lze samozřejmě. Takže primárně vyvarovat se alergenu. Potom se doporučují velice účinné na alergickou rýmu, jsou proplachy solnými roztoky. K tomu se dostaneme. Mm-hmm. A léčba u chronické rýmy? Já vás ještě jenom doplním. A potom se používají samozřejmě léky, které jsou přímo určené na tu alergickou rýmu. Ať již nosní spreje s lokálními kortikoidy, anebo potom léky, takzvaná antihistaminika, která mají velice dobrou účinnost. A samozřejmě potom ještě existují další léky, které by spíš potom doplnil alergolog. Mm-hmm. A u té chronické rýmy? Zase tam je to o tu délku toho trvání. Většinou ta chronická rýma není infekční, pokud není někde nějaké ložisko, které by opakovalo tu infekci, ale většinou je teda neinfekční a často právě bývá právě toho alergického původu. To znamená, tam ta léčba je stejná. Takže i ta chronická rýma má základ v té alergii? Může mít, ale nemusí. Není to pravidlem. Jo, jak říkám, je to rozlišení ohledně té délky, že akutní rýma trvá nějakou dobu a chronická trvá jako také nějakou dobu, ale zase ten původ může být. Ale často právě u pacientů v našem regionu je alergického původu. A slyšela jsem, že právě tu chronickou rýmu lze odstranit krásně laserem. No, není to úplně pravda. Není to úplně pravda. Ta chronická rýma, dívejte, pokud má někdo na něco alergii, tak na to reaguje ta sliznice nosní. Vy, i když budete užívat léky, tak je to fajn, ty léky to zbrzdí, nebo utlumí tu sliznici, aby nereagovala tak dráždivě. To je i princip vlastně té léčby, že oni jsou protizánětlivé a působí na tu sliznici, aby nereagovala, aby oplaskla, aby se netvořil ten sekret. V momentě, kdy se ty léky vysadí, tak ta sliznice, pokud je v tom stejném prostředí, v jakém byla, a pokud, jak říkám, nejsou jakoby eliminovány alergeny,
tak se zase vrátí do toho svého původního a to znamená zase zduří. A tak to funguje jako i u té operace. Ta operace není primární. Jo, není dobře hned operovat, protože tady tyhle ty rýmy, ty alergické rýmy, existují na to léky. To znamená, vždycky by se mělo zahájit léčbu konzervativními prostředky. To znamená, vždycky by se mělo začít nějakými spreji do nosu pro plachy nosu, eventuálně těmi antihistaminiky. A až pokud ta léčba není úspěšná, a to jenom v některých případech, dá se použít operace. Ale zase ta operace uleví tomu pacientovi, ale není to trvalé, protože tak jako ty léky, když byste vysadila, tak i po té operaci pacient má ústup potíží nebo zlepšení, zmírnění těch potíží, ale je potom potřeba, pokud se bavíme o té alergii, i po té operaci používat léky. Protože v momentě, kdyby se ty léky vysadily, tak ta sliznice zase oteče, nebo ty polypy, které se třeba někdy s tou alergií jakoby snoubí, že pacienti mají třeba i polypy, mají nos ucpaný nosními polypy, tak zase se vrátí. Vy tady sice zmiňujete nosní kapky, jenže má zkušenost je taková, že i tady vidím krátkodobé řešení. Navíc bohužel se tady dá vytvořit i závislost na těch kapkách. Přesně tak. Léky, které jsou do nosu, jsou různé. Takové ty, co myslíte vy, u která se vytvoří závislost, jsou takzvaná nosní dekongestiva. To znamená léky, které uvolní ten nos, oplasknou sliznici a ten pacient se cítí dobře. Takže obecně léky na oplasknutí sliznice jsou volně prodejné v lékárně. A pacient by tady tyhle ty léky měl užívat maximálně týden nebo 10 dnů. Potom se musí vysadit. Protože tak, jak jste říkala vy, potom ta sliznice si na ně zvykne a když je nepoužije, tak ona oteče ještě víc. To znamená, není dobře trvale užívat tady tyhle ty léky. A v tom mnozí lidé asi hodně chybují, protože opravdu ta úleva je tam obrovská. Ona je okamžitá, obrovská, ten nos se uvolní, ale ty následky potom jsou mnohem, mnohem horší, protože může vzniknout na základě právě dlouhodobého užívání těchto prostředků, takzvaná medikamentozní rýma. A potom je velice obtížné takovému pacientu pomoct, protože on je zvyklý na to, že ten nos se mu uvolní hned a chce něco jakoby 100% účinné, co je stejně účinné, ale nic jiného bohužel. Starším lidem se to hezky vysvětluje, ale děti to pak asi nepochopí, že už to nemohou používat a aplikovat. Přesně tak. Tady potom záleží hlavně na těch rodičích, aby opravdu důsledně dbali na to užívání, na tu dobu toho užívání, že tady tyhle ty nosní kapičky opravdu se nesmí užívat týden. Tak ještě jedna velká pomoc u rýmy. Vy jste tady zmínila proplachování konvičkou. Někteří to znají pod pojmem jalanéty. Tak můžete nám říct, co tato metoda znamená, jak se používá, aplikuje? Dívejte, proplachování nosu obecně solnými roztoky, vynikající věc, buď i při, nebo teda i při té rýmě, nebo i v rámci prevence. I v rámci prevence právě té alergické rýmy, nebo takové jakoby proplachování toho nosu, nebo i v rámci prevence před vznikem nějaké té akutní rýmy, protože to proplachování nosu zjistilo se, že to posiluje tu sliznici v tom nose. To znamená, obecně je to takové jako hodně prospěšné a bylo by to vhodné opravdu pro každého. Není to jenom pro pacienty třeba alergiky, není to vhodné jenom pro pacienty, kteří mají rýmu, ale opravdu by se to jako mělo provádět v rámci takové té klasické hygieny toho nosu, to znamená denně. A jsou různé prostředky, jak to provést. Proplachování konvičkou je jedna možnost. Potom samozřejmě asi hodně pacientů zná, že ty nosní spreje s těmi solnými roztoky existují, nebo že existují i nosní spreje s těmi solnými roztoky. To je možná ještě takové jako mezi pacienty rozšíření než ta konvička. Obecně ta nosní konvička není špatná, ale mám pacienty, kteří prostě řeknou, já jsem to zkoušela, mě to nevyhovuje, zateklo mi to do krku, teď jsem se začal dusit, kašlal jsem a moc mi to nesedělo. Ale potom zase přijde pacient, a který řekne, bylo to perfektní, krásně jsem to propláchl, pomohlo mi to, je to bezvadné. To znamená, je to hrozně individuální. Souhlasím s vámi, provedení je docela náročné, ale o tom si budeme povídat zase příště, milí diváci, tak pokud vás zajímá, jak má správně vypadat proplachování nosu konvičkou, tak jste srdečně zváni k dalšímu dílu. Paní doktorko, pro tuto chvíli srdečně děkujeme. Děkuji za pozvání.